tlumu doprovázel Jana Huse. Šli vzájemně za pravdou až tak daleko, že Jan Hus umřel a byl upálen na hranici. Já, Josef z Chlumu, vyzývám občany České republiky, abychom se sešli na Letné a doprovodili Andreje Bureše, Babiše, premiéra našeho státu, do zapomnění. Babiš si neuvědomuje, že český národ je zvon a má srdce. Odlité tisíciletou historií, toto srdce pulzuje. Ale pozor, Babiši, když ho někdo nebo něco naštve, pak zazní ve jménu pravdy a lásky. Pane premiére české země, ano, vy jste rozhoupal srdce zvonu. Ano, vy, postaru estébácku. Vy nevíte, že český národ je zvon a srdce tohoto zvonu tepe a začíná být ohranu. Hrana zvonu jsou města v České republice a všude zní pravda o vás. Nechte nás být a jděte do temnost, z kterých jste vzešel. Ještě prosím vás, kousek. Nejsme nikým placení. Jo? Nejsme. Už to mám. Nejsme nikým placení. Jsme pocitem, který v nás je. Jdeme na Letnou, abychom sami sebe pochřtili ve jménu pravdy, ve jménu národa českého.